Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 65. 28. 4. 56. 6. 43. 12. 34. 60. 53. 5. 76. 26. 47. 14. 42. 64. 74. 1. A číslo 79. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 3, 7, 7, 7 a 8. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.